V ulici Přívozní vzniká nové a zároveň první mateřské centrum v Lovosicích. V objektu bývalých jeslí už proběhla jeho první akce nejen pro maminky, bleší trh s potřebami a oblečením pro malé děti. Jinak ale oficiálně svůj provoz zahájí Lovosické mateřské centrum Mozaika v lednu příštího roku. Uzavřeli jsme s městským úřadem smlouvu o nájemním prostoru nebytovým, který nám nabídlo. V podstatě po malé rekonstrukci, základní jako vymalování šatny a zpřístupnění pro rodiče bychom rádi slavnostně otevřeli v lednu. Mělo by fungovat 5 dní v týdnu, dopoledne i odpoledne. Program se bude uspůsobovat v podstatě maminkám, co budou oni chtít. Mělo by se tam začít cvičit s malými dětmi, měly by se tam pořádat různý semináře na téma v podstatě od narození miminka až do těch 6 let. Byly by tam pořádány různé kroužky a bylo by to takové místo setkávání maminek na mateřských dovolených, kde by si mohly v podstatě společně vypít čajček a promluvit si o společných problémech, co se týče výchovy dětí. Občanské sdružení Mozaika patří do celorepublikové sítě mateřských center. S ostatními centry také na přípravě svého programu spolupracuje a v budoucnu by Mozaika měla fungovat podobně jako například litoměřické mateřské centrum Klubíčko a nabízet bohatý program pro maminky s dětmi. Nedávno, asi před měsícem, jsme dokonce měli v Ústí nad Labem shromáždění, kde tedy byl jednak krajský úřad, ale byly tam i starostové měst. I za Lovosice se účastnil setkání Jan Kulhánek a byli jsme tam tedy my za Mozaiku, za občanské sdružení. V občanském sdružení je nás zatím 10 maminek a každá je něčím výjimečná a má něco na starosti. Většinou jsme tedy učitelky na mateřské dovolené, ale jedna je třeba psycholožka, jedna bude mít laktační poradkyni, druhá třetí jogu, cvičení, takže těch 10 maminek je opravdu experty a odborníky na veškeré cvičení a vůbec práce s dětmi.